Krásný dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u novýho videa tady na kanálu Matez24. Dneska jsme s klukama opět vyrazili do Pánova, do Hodonína, kde pojedeme zase na endurovou školu od bráchů Kuklíků. To naprosto perfektní, jestli se chcete dobře svíst na motorce, tak Pánov je úplně super místo. A jestli se chcete taky něco naučit, tak řekněte klukům Kuklíkům endurovaškola.cz. Budu rád, když dáte odběr a užijte si dnešní video. Hrůza, když se ti tady to stane v tom písku, tak se tak strašlivě nadřeš, abys tu motorku udržel. Já nevím, jestli je to vidět, jo, ale kolik je tady toho písku a jak je jemnej, to je prostě hrozný brutál. Teď jsem měl naprosto příšerně to kolo. A zkusím se z toho vyhrabat. Ale ty vole. Ale to je o tom, že to tělo není na to připravený, tvoje, protože ty jsi zvyklý na to, že tě to neškube, ale zase pár tréninků a zvykneš si na to. Jasně, no. Jo, protože musíš potom častěji zareagovat tím zpevněním a tak, ale to musí ječet, ta motorka. Fajn. To bylo docela fajn. Vím, že nekvičila mrcha, ale je to těžký prostě. Zkusíme odzdušnit přední brzdu. Uvidíme. To vím samozřejmě dávno, že ta motorka nebrzdí vůbec. Ale je tady zadní, ne? Protože ta jízda v písku je opravdu o tom, že já musím topit, musím držet plyn, jenže to nevydržím dlouhodobě, když na to nejsem zvyklý. Ono, čím víc na tom budete jezdit, tím víc se na tom naučíte odpočívat, paradoxně. Kde máte? To je ono. Tvrdě nebo jedu? Oh,
Jej domů! Já už mám sílu, že jo? To je ten největší problém. Ty krávo, to je náročný. A boří se, veď. Ona potřebuje řvát. Já vím, ale ty krávo, to je sebevražda, ty vole, tady to točit. První den je za náma a na Pánově je skvělý, že je tady těch prostorů strašně moc. Takže jednu chvíli si zkoušíte na endurové škole písek, nebo takhle, ten písek je všude, ale jako hluboký písek. Jednou zase jezdíte spíš jako koryta, snažíte se do nich naklánět a tak dále. Potom se tady jezdí tratě, měli být fakt rychlý, je tady ta Dakarka. My jsme teďka zkoušeli, poslední cvičení bylo, že jsme se snažili překonat strach a jezdit co nejrychleji. Samozřejmě tacháče nemáme. Jako vytočená čtyřka, potom i pětka, musím říct, že už jsou to docela koule a já už se necítím úplně komfortně. Radši mám prostě ty koryta, zkoušet si ty zatáčky pořádně. Tady to už je na mě asi až moc velká rychlost. A ono, čím větší rychlosti padáš, tím víc to bolí. I když tady je ten písek a ty pády moc nebolej, doufám, že tam nějaký mám, protože se mi samozřejmě zase vybilo GoPro, i když jsem přes den nabíjel, ta zima tomu nedělá úplně dobře. Ale pár držek jsem dal, tak snad se budete smát a teďka jdeme na večeři. Bolí mě celý člověk. Ale z toho teda překvapenej rozhodně nejsem. To jsem očekával. Máme tady druhý den endurové školy a tak mě napadla taková hezká otázka. Co tě bolí? Mě nic. Mě všechno. A o ruce, necítím ruce vůbec. Konečná. Celý člověk. Co tě bolí? Co mě nebolí? Co tě bolí? Bolí mě všechno. Dík. Matez, a co bolí tebe? Já jsem v pohodě. Já bych chtěl, aby si mi tady ukázal tu onu místnost, já jsem tam ještě nebyl. Pojď za mnou, doufám, že nám tam nejde teďka. Ne, počkej, jo, jdeme dobře, tam. Máme nový pořád, ukaž domov. Ukaž hajzl. Ukaž hajzl.
To je ončo. Oh, takže tady se sere, jediná možnost. Ale jako ta výbava. Neuvěřitelný. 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 Tam všechno vlčený obrovský, tampony, spray na toaletu. Hele, vložky ty vole, fakt že jo? Ty krávo. To je neskutečný. Tam pecí. No. 800 hajzel papíru, můžeš si vybrat. All inclusive. Je to v ceně všechno. My name came up a lot of sounds, more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot of sounds. Honzo, Honzo, pojďte k nám. Chci se vás zeptat jenom, proč jste se vysral na rozcvičku? Já jsem se na rozcvičku vysral, protože já se rozcvičovat nepotřebuji. Já jsem řekl motorce, že rozcvičí na mě. Dobře, to je asi blbost, ne? Ale ve vašem věku byste to neměl podceňovat. V mém věku bych neměl podceňovat spoustu věcí. Třeba bych se měl dojít vykakat. Teďka bych se neposral cestou. Tam už jsme byli na exkurzi s naší zvídavou kamerou a to je opravdu krásné místo. Doporučuji. No. Už jste tam byl? Byl jsem tam a opravdu se mi tam líbilo, takže se tam rád vrátím. Vzal jsi tampon? Nebral jsem si tampon, snažím se s tím přestat. Dobře. Dámy a pánové, Víťa Kuklík, hlavní organizátor, dalo by se to tak říct. Ahoj, jo jo. Hele, co je endurová škola? Endurová škola? Učíme lidi jezdit v terénu na motorkách. Hmm. Já si myslím, že to je hodně důležitá věc i pro lidi, kteří jezdí na silničkách. To víte moc dobře asi, že v tom terénu opravdu se naučíš tu motorku ovládat a pak ti to pomůže i na těch silnicích. Takže snažíme se od začátku, od těch začátečníků pokročilejch, i těch zkušenejch a rychlejch, tak se snažíme s nima pracovat. Tady myslím si, že ten pánov tady u Hodonína je jediný areál u nás, který je takový multifunkční, motokrosovej, endurovej, kde se dá jezdit skoro celou zimu, samozřejmě, když není minus 15. Co se vlastně jako tady jezdí, jo? Když bych si řekl jako motocross, enduro? Hele, je to o tom, že většina lidí, kteří s námi jezdí, jsou takový enduráci. A endurák musí být komplexní jezdec, to znamená, měl by umět všechno. A ona ta jízda na tom písku je samozřejmě mnohem náročnější, specifičtější, to myslím, že můžeš potvrdit, než na hlíně. Ale ve chvíli, kdy se člověk naučí aspoň nějakým způsobem jezdit dobře na písku, protože tady jsou velký díry, hluboký koleje, dlouhý koleje, tak má potom mnohem méně problémů na tvrdu, na rovných tratích a na takovýchhle jakoby jednodušších terénech. Opravdu je to specifický, ale strašně dobrý na učení. Takže my tady učíme Jana s Lukášem od základní techniky úplných začátečníků. Když nemají zkušenosti, tak je dáme k Janě a k Lukášovi. Ty zkušenější, nebo ty, co už načuchli k terénu, tak už máme v našich skupinách s Martinem a už je střídáme a rozdělíme to trošku podle výkonnosti. Samozřejmě na ty zkušenější jsme trošku tvrdší, na ty méně zkušený se hodně zaměřujeme na techniku, takže máme to, myslím si, že dobře rozmyšlený. Začátkem dubna už začínáme jezdit v Benešově, kde děláme klasické kurzy endurové školy. Na konci dubna máme endurokempy, které jsou ještě v srpnu. Jako Maďarsko, ne? Nebo... Původně to mělo být Maďarsko, jenže tím, že zavřeli hranice, anebo ta doba, jaká je, prostě ta situace, tak my jsme hledali jinou variantu tady v Česku a jsme strašně rádi, že tady jsme se domluvili s Joškou Večerkou a s lidma tady kolem toho, že můžeme jezdit sem. A jsme za to opravdu vděční, že jsme to tady mohli strávit. Já bych ještě rád řekl, že kdyby lidi neměli motorku svoji vlastní, tak vy dokážete půjčit motorky, kolik jich máte vůbec? Ale máme jich asi 14 v půjčovně, takže vybavení ho máme taky spoustu. Myslím si, že dneska tady jsou 3 nebo 4 kluci, kteří nemají svoje motorky, nemají ani vybavení. My jsme všechno přivezli, půjčili, odjezdí to, oni nám to vrátí samozřejmě, my to vypereme, ale máme i tuhle tu možnost, což je jako super i pro lidi, kteří chtějí si to vyzkoušet, tak mají možnost i v té zimě. Stránky endurováškola.cz. Endurováškola.cz, kontakty na nás jsou. Od března, konec března, začátek dubna začínáme v Benešově u nás, takže kurzy budou, všechno bude, takže korona snad nebude. To bylo docela slušný. To bylo dobrý.
Prdel, ale jsem teda unavený jako vado. Ten les je skvělý. Pánap je prostě top místo. Endurová škola, to je škola zábavy. Já myslím, že už to vítěz řekl asi úplně všechno, ale taky je na mě, abych to shrnul. Na té motorce se cítím pokaždý, po trošku líp. Sice teda po těch dvou měsících to bylo trošku náročnější, protože mi přišlo, že na tom sedím zase jako poprvý. Ale je to prostě prdel. Ještě bych chtěl zmínit jednu věc, že kluci vám taky tady pomůžou se servisem, což je skvělý. Mě se třeba zasekával plyn, tak jsme to opravili, nebrzdila mi přední brzda a teď už je úplně ostrá, skvělá. Takže i vám řeknou, jako, že třeba tady ti cinká výfuk a tak dále, udělej si s tím něco. Takže i to je super, že poznáte víc svoji motorku, i se můžete koukat pod ruce, jak vidíte, jak to dělají. Je to vlastně všechno docela jednoduchý na té motorce. Prostě další skvělý dva dny za náma. Prosto geniální prostor ten Pánov. Já to tady prostě miluju. Máte to tady pěkný, fakt pěkný. Budu rád, když dáte odběr. Vidíme se u dalšího videa. Snad to půjde, snad bude co točit. Mějte se fajn. Čau.